tento sport můžeme dělat v každém věku. Samozřejmě na ty nejvyšší příčky můžeme od nějakého 50. roku možná zapomenout, myslím ty nejvyšší, ale my jsme spokojení s tím, jak jedeme a doufám, že nás to bude ještě dlouho bavit. Ale jako samozřejmě tím, že jsem Zlínák a od malička jsem navštěvoval Varunku jako malý kluk, tak vždycky každý ten malý chtěl sedět v tom autodálu někdy a je přes tu rampu a je prostě po té rychlostní zkoušce a ukázat se s tím divákům. Takže no, to prostě pochází z tohohle, jo, u nás. A já doufám, že nám to ještě dlouho vydrží, no. Tak budeme se snažit. Vypřeme, takže cíl pro letošní rok je další bojová titul. Penka. Těžko říct, jako určitě pojedeme něco. V tuto chvíli opravdu nevím, jestli pojedeme celý šampionát, jo. Pokud pojedeme, tak samozřejmě se budeme snažit další titul. Jako, zkusíme to samozřejmě, jo. Ale tak Venca už je tak strašně rychlý, že na něho nemáme, co se týče rychlosti. Ale naše devíza je spolehlivost, za což opravdu může děkovat panu Loveckému celému týmu, protože naše auto je fakt jako po technické stránce bezkonkurenční, si myslím. No a tak mám nejlepšího spolujezdce, takzvaný světového spolujezdce. No a uděláme toto všechno, no, tak uvidíme. Tak dobrý večer. No, je pravda, že ty pomlky jsem já proti Martinovi teda vůbec neměl, protože jsem měl to štěstí, že to tak nějak vyplývalo z toho závodění moje, to navozovalo jeden pilot za druhým víceméně, takže ta přestávka tam žádná nebyla. No, z těch jezdců vypíchnout nějakého nejlepšího nebo vůbec ty vzpomínky na ty závody, těch je strašná spousta samozřejmě, protože to už ten počet startů samozřejmě vždycky s ním hraje ten prim. Jo. Takže pro mě silné zážitky start s Emilem Trimerem. Když vezmu prvotní start, kdy vlastně si chtěl zkusit Subaru a Honza Šepárek mě půjčil i s tím autem, takže na Šumavu, tak tam mám třeba zrovna takový zážitek, který se dá spojit s tím řečením, že Emil odjede i na vratech od Steroli, kde jsme měli tu věc, že v první etapě nám klekla převodovka, jenom druhý rychlostní stupeň, jsme to nějak dotáhli tu etapu a pak Honza Štěpánek řekl, že vyměníme převodovku, není problém. No, takže se vyměnila v servisu večer převodovka, jenomže ta převodovka nebyla jeho a byl v ní prostě daný jiný převod předním diferenciálu než zadní. A víceméně druhá etapa, co se jela na Vipersku, v tom roce 2006 nebo 2007 to bylo, byla celá na sněhu a na stračkách, tak se jelo na úzkých hřebíkových kolech. Tak my jsme prostě odstartovali do etapy, vždycky na startu té vložky měl zaplotný diferenciál aktivní, rozjeli jsme se a říkali, já se s tím autem furt tak peru, to není možné, já říkám, ty, to je super, to je taková mrcha, do toho musí žít, nesmíš se bát. Tak jsme vždycky vedeli tu vložku, zase to povypínal, přejezd byl v pohodě, dojedeme do servisu, Henry Žáček to vždycky zkontroloval, nebo ty tě říkali, co s tím děláte, tam žádné řebíky, kole úplně otrhané, říkám, co, jedeme normálně. Nebo já se s tím furt peru, já říkám, to musíš, to je super. My jsme tak odjeli celou etapu, tu druhou, vedeli jsme do cíle a jak se zase přihazovali na přejezd sliky, tak prostě jsme tak sliky, my vyjedeme a teď na křižovatce nechtěl zmačko ten to tlačítko toho aktivního diferenciálu a to auto se zaseklo, mám jsme vypadli předním oknem, ne? No co to je? A teď prostě, no to bude vyplý, auto zase jelo. Tak si dojeli jsme do servisu a říkám, no co to je? Tam si něco takového děje. A on říkal, ty vole, co to může být? A teď já říkám, co to se úplně zaseklo? Teď on říkal, se začali zvedat na zvedák a točili kolo a říkal, tyhle tam se přední kolo točí rychleně taky. Takže my jsme odjeli celou etapu tak, že vlastně, když to spočítali, tak zjistím, že se nám vlastně při zapnutém tom diferenciálu točili přední kolo o 12 km rychleji než zadní. Já jsem tohle nebyla celou dobu přesvědčoval, že to tak musí dělat. Takže on to vlastně celou etapu poslouchá a my jsme vždycky se škubali ty kola řebíkové, naštěstí to nebylo ten grip. Takže to byl takový jeden zážitek s Emilem při té Šumavě s tím Subaru. No ale samozřejmě říkám, těch pilotů byla velká spousta, takže říct ty zážitky. Zajímavý zážitek byl taky vůbec náš prvotní start s Martinem. Víceméně ty předstartovní přípravy,
mi zavolal a říká, můžeme se s ním svýst před setínem, jenom aby se s tom trochu povozil, ať víš, jaký to je, já to říkám, tak předtím se vyzdal s Martinem Brováčkem, víc co píši znám, to není problém. Říkám, vedl jsem na Jocha, teď povedu staršího Barce, no tak to bude snad v pohodě. No, takže jsme sedli do auta, ujeli jsme, no, řeknu, 400 metrů zažívání pneumatik, pak jsme se otočili a že do toho jdem, nebo že do toho jdem. Martin zrychlil, to říkám, půjde, ten do toho jde statečně, já ti se běžel za kážka, říkám, že bylo brzdí, ne, teď šel na brzdy, jak kdyby mi studený, tak se to spáchlo. Samozřejmě jsme šli ven, teď se to natrápl a máme na hudku, říkám, kurva, to čtyři, že tady čekají pěkný závody, jako. Teď tam byl jsem byl na Lovenský, teď to viděl s prásnou rukama, auto otrhané z jedné strany Prahy, všechno. Takže takové jakože předstartovní zkušení zvláštně nám taky bylo zajímavé, říkám, protože to jsem zvědavý, jak nás jedí doma. Jo, ale tak dopadl dobře. Tam jsme se pěkně povozili proti Martinu Kočímu. A ten souboj jsme teda prohráli malinko a o vteřinku. Ale se tím dopadl dobře a tak vlastně vůbec bych řekl, tak vznikla naše už teď šestiletá spolupráce. Až možná mám to štěstí, že už se nedožiju. Doufám teda. Ale představte si na městské rzetě ve Zlíně, že vám budou jezdit trolejbusy. Představte si to. Nedovedu. Úžasné, ne? Za mě určitě jedině benzínové závodní auta. Jsou to pravé a myslím si, že ty dokážou přivést ten adrenalin ne nám, ale hlavně vám diváky, takže elektrika určitě ne. My se určitě ukážeme teďka ve Valmezlu, pak jsme chtěli Kopnou a dál uvidíme pravděpodobně Justotyče a Varunu Kuřo. Tak určitě bych chtěl se svést zase s Pětkou někdy, ale tak snad na podzim. Budeme na tom pracovat, uvidíme. Tak já jenom doufám, že Venda to rozhodnutí o těch startech letošních podpoří, že do toho bude, aby jsme opravdu zažívali zase to, co jsme zažívali v loňské sezóně. My jsme se tak nějak pořád právě o ty výsledky, protože si myslím, že by nám tam chyběl v té naší třídě velice a prostě to koření těch závodů on určitě dělá. Takže já doufám, že ty starty budou a že to odjedeme i my teda z toho seriálu co nejvíc. To je prostě doma, to je srdeční záležitost, všichni to máme rádi. Pak Kopná a pak asi Setín, na kterém bych chtěl opravdu si zkusit nějakou repetu zase, aby uvidíte. Se asi nejvíc těším na ten Setín. Doufám, že to nebude zase vylované kolo. Netkoří to tak, se. Takže v tento okamžik ten Setín, ale jinak se určitě těším na každý závod, na který se nám podaří teda vše připravit a vůbec se vydat a doufám, že teda jí bude co nejvíc zabavit a určitě samozřejmě za mě rodnička.